snadné, no. A to může přestavit, ten se jde to vadí. Takhle nesmím ničem, ne? Takhle nesmím dále. Teď jsme.
Hezky, Peťo. Je to samozřejmě stejný, ale taky stejný.
koberce malého volu, ale na tomu vydají. Je jenom na úroveň skole, to je jejich internet. Takže budu mít jeden převodník vlastně tady z toho, ale ho na hodně. Máš málo, protože mám jednu takový tak Hey!